Uhlíř spal, žena jeho ležela jako ve mdlovách a podle děťátka stály tři... Celé bílé, každá měla v ruce svíci rozsvícenou. První povídá. Napísal, jo, tě vyměním. Druhá povídá. A byl jsem upozorněn, že strašlivě chlastáte. Třetí povídá. A koukáš jak kakabus. Na to svíce zhasly a bylo zas ticho. Byly to sudičky. Král zůstal, jako by mu byl meč do prsou vrazil. Nespal do rána, přemýšlel, co a jak, aby se nestalo, co tu slyšel. Když se rozednilo, začalo dítě plakat. Uhlíř vstal a vidí, že mu žena zatím usnula na věčnost. No paskej, to si vypiješ! Naříkal, co si nyní s tebou počnu? Dívej se, George, elektrickému křeslu stejně neujdeš, tak nás netráp. Buď taky trochu člověk. Král, já se o ně postarám, že mu dobře bude. Když přišel do svého zámku, vypravovali mu s radostí velikou, že se mu tu a tu noc narodila krásná dceruška. Byla to právě ta noc, když viděl ty tři sudičky. Král se zamračil, zavolal jednoho svého služebníka a povídá. Prosím tě, nedejchej na mě, táhne z tebe pivo a smrděj ti nojdi si ho umej, dokudku jeden. To je život. Služebník šel, vzal děťátko do košíka a když přišel na lávku, kde hluboká a široká řeka tekla, hodil je i s košíkem do vody. Ha, ha! Řekl potom král, když mu to služebník pověděl. Král myslil, že se děťátko utopilo. A neutopilo se. Plulo v košíku po vodě, jako by je kolíval. A spalo, jako by mu zpíval. Až připlulo na západ, jo, do země tulipánu, mlejnu a šopu, do země pod ladinou, země vysokých stropů, tak to tě neunaví, jo, holandská krása, tam mě to kurva baví a pořádný brčka se tam v klidu balí, no a fízl ten je v pohodě, tak tě nezbalí. Rybář seděl na břehu, spravoval sítě. Tu vidí po řece něco plynout, skočí do lodičky a zatím. I vytáhl z vody v stodolu. I s krovama. Donesl je své ženě a povídá. Vždycky jsi chtěla mít. Tu ho máš. Přinesla nám ho voda. Žena rybářova byla mu ráda a vychovala stodolu. I s krovama. Za své vlastní. Říkali mu inženýr králi. Protože jim neublíží. Lešti. Řeka teče a léta minou a kachny. Stal se vegetarián. Jednou v létě přihodilo se, že tudy jel na koni král sám a sám. Bylo parno, chtělo se mu kuřit. I zahnul k rybáři, aby mu dali dvě kilička vážený, a dvě kilička vážený, figěli tu balený, jo, figěli tu balený, na doma ke zulení, jo. Když mu jí plaváček podal, zarazil se král ledě na něj. Vy Kája! Ahoj, ahoj, Kájo, ahoj! Já tě znám, ty mě neznáš? Povídá, je-li to tvůj syn? Však vašu piču jsem také neviděl a věřím, že ju máte. Odpověděl rybář.